Protože z tomu dalšího Let's Play, dneska to je 40. díl na hru Euro Truck Simulator 2. A v minulém díle, tak jsme jeli tady z Magdeburku do Keslu a dneska bych chtěl tady do Osnabrücku, ale bohužel nemůžem, protože tam nemáme žádnou cestu. A tady je někde do Kolína, kde je Kolín. Balené sklo, 22 tun, křehký náklad. To bychom mohli dát. Tak jo, povzeme balené sklo. OK, počkáme opět, až se nám načte mapa. Bomba. Jo, super. A jedeme si pro balený sklo teda. Je to pravděpodobně v téhle firmě zase. Jo, takže moc daleko nepojedem. Tak jo. Povezeme balené sklo. Povezeme to do Kolína. A potkáme se tam možná. Tak jo, uvidíme, jak se nám bude dařit dneska. Super, jedem. Potkáme se možná u Kolína lidi. Takže uvidíme ještě. A kam potřebujeme teď? Potřebujeme pryč s... Keslu. Takže to znamená tady na tu stranu. Dneska seru na předpisy a opravdu dneska už přeskakuju, že nemám moc času a docela pospíchám. Takže uvidím ještě jak to zvládneme vůbec tam dojet. Tady vím, že to bylo takhle. Projeli jsme ještě na oranžovou, takže pohoda bez pokuty. Doufám, že teda to bylo na tuhle stranu. Jo, bylo to na tuhle stranu, OK. Tato zakázka je docela krátká, jak to koukám. Jinak nějak předevčírem nebo včera tak vyšlo Hello Neighbor. Doufám, že se vám líbilo. A plánuju pokračovat v Hello Neighbor. Uvidím vaši odezvu, uvidím všechno možný. Samozřejmě dělal jsem tam takový ty začáteční kraviny. Seznamoval jsem se s hrou, protože jsem ji nikdy nehrál Hello Neighbor. Možná, že jednou jo, ale nevím, nejsem si jistý. Možná jsem ji ani nedotáčel, já fakt nevím. OK, proč nám prší, vůbec netuším. Ale je takový romantický. Já si zrychlím trošku stěrače. Jo, oni byli na nejvíc, co to šlo. Hej, to si děláš srandu, že tohle to bylo nejvíc, co to jde, ty stěrače, ne? Jako fakt si děláš srandu, ne? To fakt nechápu, tohleto. Protože, a jelikož... Proč mám tak stlumený ten mikrák? Já vůbec nechápu, proč to tak je, prostě. OK, tak jo, máme ještě 3 hodiny, máme ještě 3 a 4 hodiny, tam pojedem. Já přemýšlím, že bych to zkusil s rádiem. A možná, že i jo. Pustíme si Evropu 2. Sice bych si nejradši pustil rádio být, ale Evropa 2 je taky dobrá. Jo, je to tak lepší, prostě. Jedeme s rádiem. OK, občas nám vypadne. OK, co to je za písničku, vůbec netuším. Ale já to rádio radši vypnu, protože... No copyright strike, že jo? Známe to. Tak jo. Chalane, já ti musím předjet. Sorry bro. Pojedem do Orebra. Ne, kecám, dělám si prdel. Jinak už vím, proč nejsou tandemy v Evropě, protože tandemy jsou kvalifikovány jenom na skandinávském poloostrově. A nevím, proč jdu jako prase s tím baleným sklem, protože je to křehký jako kráva. A Hans neumí řídit. Hans neumí jet spořádaně. To je jednoduchý. OK, 126 km v hodině, pohoda, kámo, pohoda. Úplně na pohodu, víš co. Tak jo, tady mám nějakou firmu. A já doufám, že jedu správně, člověče, furt. Furt jedu správně. A za chvilku bychom tam měli být? Jakoby, ne za chvilku, ale najedu na dálnici a pojedu potom po dálnici jenom, takže pohoda. A jedeme proti západu slunce a to sluníčko už mě sere. Co solidně mě sere. A... Jo, prostě sereme na předpisy.
tenhle ten díl nazvu Pirát celnic. Pora. OK. Tak jo. Ježíš, může už přestat pršet konečně. Asi ne, co? No tak já nevím, kdy přestane pršet, ale už mi to sere. OK, předjedem ho ještě. Tohle šulina předjedem. Pomalýho. Oh shit. Já jsem... Rovně? Rovně. Já jsem čet, že v Německu mají takový zákon, že vás můžou chytit s 0,49 promile alkoholu v krvi a nic se s váma nestane. Chytí vás z 0,5 a máte pokutu. Což je zajímavé. Já jsem teď akorát vypadal, jako kdybych měl 10. Budeme si hrát, jako když máme 10 promile alkoholu v krvi. To už bychom samozřejmě nežili, jo, 10 promilích. Ale jen tak, ze srandy. OK, tak jo, jedeme teda rovně. Tady pravděpodobně budeme čekat. Policaj. Tak jejte, kluci. Tak díky. Kucí policajti jsou šikovní, jsou vychovaní v Německu. Když to u nás, tak by vás nepustili, tak by prostě vám to tam střihli jako prasata. Je do toho kopce už konečně. Já vím, že je to těžký to balený sklo, ale můžeš jít do toho kopce trošku. No tak, tady ta radarová kontrola byla úplně nezbytečná. Ale jedeme teda do Kolína. Jedem takhle. Jinak samozřejmě na náhledňáku máte určitě kam jedeme, kam jedu, nebo máte to v popisku videa možná, ale název fakt bude Potkali se u Kolína. A měli bychom tam být v 10 večer, teď aktuálně v reálu je 9:30. No, jo. Jo, 9:30. Je 21:36. Tyhle ty videa Hello Neighbor i Eurotrucky mám předtočený. Já doufám, že jsme nejedeme do Kolína. Jedeme do Kolína, takže jsme neměli odbočit. Tyhle ty mám předtočený, protože teď jsem pravděpodobně někde na chatě, někde v jižních Čechách a prostě tak. Neměli jsme tam odbočit. OK, měli. Bohužel tadyhle celé neotočíme. Takže já si budu muset dávat bacha. Nebo respektive otočíme se možná jenom. Hej, já bych si mohl dát takhle miniaturu ještě. Jo, to je dobrý nápad. Ještě miniatura mi chybí. OK, a máme 11-minutový díl skoro. Hej, kam zmizeli ty auta? No, nebudeme to hrotit. Jo, takhle nějak bych to dal. Šup, je to tam. Máme miniaturu. Teda doufám, že se uložila. Já když tak udělám ještě jednu. Takhle. No, ještě jednu radši. A jdeme na to. Jedeme dál. Moment. Sakra. OK. To jsem posral. Já musím vycouvat duši. Ono mi to jinak nejde prostě, jako já musím fakt couvat. OK, tak to je můj tahač, ten už nevadí. OK, tak kabina bude trošku na píču. Ale budeme moci jet za chvilku. Poškození 9%.
OK, čeho poškození? Jo, taháče, tak to je v pohodě. No, můžeme sjet? Hurá! Berem to na prasáka. Stále poškození nula, takže pohoda. A jedem. No, k těm 12 minutám to bude. No, možná 15 minutám, ale ještě uvidím, jak to vyjde časově. Protože tam bude ještě přece jenom intro, outro. Takže asi tak. Máme ještě na 2171 km nádrž. Aktuální spotřeba je 85 litrů na 100 km. Ne, to je průměrná. Asi teda, nevím. OK. Přejdeme si radši do levého pruhu pro ty rychlejší auta. Jo, tady se jim musíme odbočit, takže jsme se přijeli správně. Ježiš, tady je semafor. No co? Když rychlost nedodržuju, tak aspoň semafory budu dodržovat. OK. Jo, zelená, super. Jedem. Takže bomba. Máme ještě 50 minut do konce cesty. Takže super, já už se tady potím jak svině, protože mi tady mám ledky a tamhle mám normální žárovku, plus ještě komp mi tady hřeje. Takže jsem spocený jak prase. Zase. A... No, 25 stupňů tady mám. No. Což teda není moc, ale na ohřání to je docela dost. OK. Vůbec netuším, kam máme teda teď konec. Furt rovně. Furt rovně za nosem a DHLka. Jo, jasně, chápu. Jedem. Uvidíme, no, jak tam dojedem. Oh yeah, boy. Kámo, tak tohle to bylo masakr. Oh yeah. Viděl jsem, že nějaký maník v Americe, tak měl asi půlminutový video s tím, že dělal jenom oh yeah, boy. Ne. Yeah, boy. Takhle to vydržel půl minuty a mám se do tohohle frajírka nasral. Fajn, krásná škodovka, rovně, super, nevím proč se furt koukám na tu mapu, ale... Počkat, musíme dát pozor, aby jsme do něj náhodou nenabourali. Trošku ho oslníme. Fajn, jedeme. Ještě se mi chce spát, no, takže se ještě vyspím v Kolíně. Kolik mám do tý? Ještě hodinu na odpočinek, to je v pohodě. Jež možná, že než zaparkujeme, tak to v pohodě nebude. Takhle jeď už. OK. Fajn, jsme v Kolíně. Jo, pohoda. Hej, Poldové. Hustý. Deutsche Autobahn Police. Policaj. Projeli jsme to. Ale oni už ne. Oh, do prdele. Ale ne. Tak si počkáme. Opět si počkáme. Jen tak zatroubíme. Hej, oni tam sedí tři v tom autě. Jo, já vím, že potřebuješ chrápat. Máš ještě hodinu na spánek. Takže to je v pohodě. Fajn, jsme v Kolíně, ale to už je hlavní. Tak musíme najít ještě místo na spaní.
OK, tak jo, jedeme. Doufám, že teďka odbočuju správně. Odbočuju správně. Dobrý, v pohodě. Fajn. Tak co tady máme? Máme tady zatáčku doprava. Teď tady máme přes do levého pruhu. A teď musíme doleva, opět. Mě by zajímalo, kam jedou ty auta, ale jako, OK. Co je, pustí mě tady nikdo? Jo, tyhle dva jsou slušný. Dík moc, kámo, díky. Škoda, že mě nevidějí. Taky by mohla fungovat webka u téhle hry. Fajn, jsme v DHLku. A dáme si to na jistotu, dneska na jistotu, včera taky, minule taky na jistotu. Ještě se dojdeme teda vyspat v tomhle díle. Třeba konečně přestane chcát. Máme to hnedka, dali jsme to hnedka, pohoda. Vynikající 299, jsme 10. úroveň. 6603 euro jsme dostali. Dáme si dlouhou vzdálenost. A jdeme se vyspat nikam do Kolína. Oh shit. Shit, kamo, tak tohle to jsme vybrali akorát možná, tak? Tak jo, vracíme se zpátky. Úplně tou stejnou cestou. Asi jako jsme přijeli. Fuck. Tyve, to byl drift. OK, můžeme tady rovně a první potom doprava. Ne, jo, asi jo, já nevím. Prodal jsem... Na oranžovou. Shit. Tyva, kde to jsem? Jo, potřebuju sem. Tak jo, jedem. A příští díl tady budeme začínat v Kolíně. Já se s váma tady na semaforech rozloučím asi už. Takže jo, já se můžu teda rozloučit za střih. Určitě tam byla už zelená, ale mohli jsme jet asi, nevím. Fajn, jedem. A já teďko nevím kudy. Tudy rovnou. Když tam bude nějaký osobák, tak to sorry, kámo. Počkej. Že je ten spánek tady v tom, ale uvidíme. Tam je ještě opravná, takže. Chci nám tě zmáhat únava. Jo, tady je opravna, no. To říkám. Ten si zaprkem vedle kolegy. A... Čekej, tyva, tohle to bude těsný. Tohle to bude těsný. No, zaprkem to na Pražáka. Ne, zaprkem to jako normální kamionista. Ještě si narovnáme kola. Vypneme motor. A já se s vámi teda rozloučím, pokud se vám tenhle let's play líbil, tak like, odběr, koment, sdílení na všech sociálních sítích, co znáte, co máte. A já se na vás budu těšit teda u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda na viděnou.